Moták je vlastně opakem kouzelníka narozeného v muglovské rodině. Jde o dítě kouzelnických rodičů, které ale samo kouzla neovládá a nebude tak schopné nikdy plnohodnotně žít ve světě čar a kouzel. Podle dostupných informací víme, že tato situace se nestává ani zdaleka tak často, jako ta první varianta. Kouzelníci z mudlovských rodin nejsou totiž žádnou výjimkou. Naopak motáků mnoho nenajdeme a vlastně ani v průběhu všech 7 knih, filmů a doprovodných produktů nemůžeme objevit právě mnoho zmínek, nebo dokonce jmén konkrétních postav, které takto v uvozovkách utrpěly. Přeci jen se ale něco najde a právě to bude obsahem dnešní Potrovy hodinky. Ještě než se pustíme do videa, chtěl bych poděkovat všem členům, kteří finančně podporují tento kanál a jejich jmenný seznam samozřejmě najdete na konci videa. Stejně tak děkuji všem, kteří tvorbu podpořili pomocí tlačítka Super díky od minulého videa. Pokud se vám video bude líbit, byl bych moc rád, kdybyste dali like a případně i odběr, pokud i nadále chcete sledovat videa ze světa čar a kouzel. Jak už jste asi pochopili, motáci prostě nejsou schopni kouzlit, ani kdyby věnovali veškeré své úsilí studiu zaříkladel a mávání hůlkou. To ale neznamená, že jsou magií úplně nepolíbení. Na rozdíl od mudlů jsou totiž schopni vnímat kouzla, vidět některé tvory nebo pracovat s kouzelnými předměty a pomůckami. Přesto se ale obvykle stává, že motáci svět čar a kouzel opouštějí. Hodně jim život ve světě magie komplikují předsudky, které vůči nim kouzelníci mají. Možná se jich v současnosti dotýkají více než čarodějů z mudlovských rodin. Motáci tak často bývají svými rodiči posíláni do mudlovských škol a jsou vedeni k tomu, aby se začlenili spíše do tohoto světa, než v prostředí čar a kouzel. Je patrné, že motáci jsou i ministerstvem vnímáni jako něco, čím se nechtějí úplně zabývat. Neexistují záznamy o jejich narození ani jejich životech a v podstatě o nich ministerstvo kouzel vůbec nemělo přehled. I to působí jako určitá neúcta k těmto lidem. Pro spoustu kouzelníků je představa, že by na svět přivedli motáka, jedna z těch nejhrůznějších. Podle toho se tak rodiny často chovají. Rodina Blacků veškeré takové členy okamžitě odstraňovala z rodinného gobelínu. Jakmile bylo v jejich 11 letech jasné, že kouzlit nikdy nebudou. V jiných případech to působí až podivně. Orford Umbridge, otec nechvalně známé Dolores, neměl problém se oženit s ženou, která byla mudla. Jakmile se ale pod Dolores narodil syn, který byl moták, manžel z toho vinil právě svou ženu a časem opustil ji i syna, kteří tak zůstali v našem světě. Dokonce i tak tolerantní rodina jako Weasleyovi neměla s motáky nejlepší vztahy. Když se Harry Rona ptal, zda jsou v jejich rodině všichni kouzelníci, mladý Weasley prohlásil, že nejspíš ano, jen slyšel o maminčině bratranci z druhého kolene, který je účetní. Ale rodina o něm nikdy nemluví. I proto zřejmě měli příbuzní Neville Longbottoma obrovské obavy, že jeho kouzelné schopnosti nejsou dostatečné a tak byli z jeho přijetí do Bradavic naprosto nadšení. Jeho babička by asi těžko překousla, že její syn po svém hrozném osudu po sobě zanechal motáka. I přes všechny tyto problémy existují motáci, kteří se svět čar a kouzel rozhodli neopustit a snažili se do něj začlenit. Velmi zajímavý je příklad z roku 1858, kdy se Angus Buchanan dokázal nějakým způsobem dostat do Bradavic, přestože byl moták a neobdržel dopis. Jak přesně se mu to podařilo, nevíme. Možná prostě nějak naskočil do vlaku a v davu se společně s ostatními propašoval až do Velké síně. Při zařazování pak předběhl jednu z dívek a narazil si moudrý klobouk na hlavu. Ten sice ocenil jeho povahu a dobrosrdečnost, nicméně oznámil, že nejde o kouzelníka a tím pádem se ve škole moc neohřál. I přesto se Angus stal jedním z mála motáků, kteří se nějakým způsobem ve světě čar a kouzel prosadili. Napsal inspirativní knihu Můj život jako moták, která sklidila poměrně velký úspěch. Jinak se ale angažovali ve světě mudlu, kde si zamiloval rugby a velmi se o něj zajímal v rámci Skotska. Jinak se ale nedá říct, že všichni motáci se smířili se svým údělem druhořadého občana kouzelnického světa. Mezi lety 1968 a 69 se pokoušeli pořádat demonstrace a pochody. Proti těm se však částečně postavili čistokrevní kouzelníci a dokonce došlo k několika napadení demonstrantů. Bohužel tyto akce neměly žádný výrazný efekt a dodnes tak neexistuje žádný odbor ministerstva, který by se na motáky vyloženě zaměřoval. Což je celkem k zamyšlení, když si uvědomíme, že existuje i styčná kancelář pro kentaury, kterou po staletí žádný člen tohoto druhu nenavštívil. Stále jsme se bavili víceméně v teoretické rovině a neřešili příliš mnoho konkrétních jmen, která patřila právě motákům. Nutno dodat, že se v knize a doprovodných materiálech skutečně mnoho zmínek o těchto osobách neobjevilo, což naznačuje, jak vzácnou anomálií motáci v kouzelnické společnosti mohou být. Přeci jen ale známe některé osoby, které se s tímto osudem musely potýkat, smířit a žít. K
Když pomineme Anguse, o kterém jsme před chvílí mluvili, prvním motákem, kterého z příběhu známe, je Arabella Figová. To, že je moták, jsme se sice dozvěděli až v pátém díle, jako postavu ji známe už od počátku příběhu. Bydlela nedaleko Dursleyových v domě plném koček a Harry u ní strávil několik dní v případech, kdy Dursleyovi odjeli a toho kluka rozhodně nechtěli brát sebou. Paní Figová nebyla na Harryho zlá, podle vlastních slov se ale nemohla chovat tak, aby to vypadalo, že se k ní Harry rád vrací. Jinak by Dursleyovi jistě zmínili místo, kam ho budou na tyto příležitosti ukládat. Jinak ale byla paní Figová v kontaktu s Brumbálem a na Harryho tak svým způsobem dohlížela. Což se vlastně potvrdilo v rámci pátého dílu, kdy dorazila jen několik vteřin poté, co jeho a Dudleyho napadli Moskomorové. Tím rozhodně nejznámějším otákem příběhu je pak dozajista Argus Filch, tedy školník ve škole čar a kouzel v Bradavicích. Že v něm není ani zamák kouzelnického nadání, se Harry dozvěděl až během druhého ročníku. Ne, že by se ale nepokoušel s ním něco dělat. Když Harry skončil v jeho kanceláři za celkem nevinný prohřešek, donesl na botách do budovy bláto, objevil dopis z Rychločar, jakési společnosti, která měla pomáhat méně nadaným kouzelníkům osvojit si čarodějné schopnosti lépe. Pro motáka to však nemohlo mít žádný efekt. Jinak zřejmě z jeho neschopnosti kouzlit vychází jeho nenávist k většině studentů, které toužil trestat za cokoliv, nejlépe natahováním na skřipec nebo věšením za palce ke stropu. I proto mu zřejmě vyhovovala hrůzovláda Dolores Umbridgeové, jejíž bratr byl také moták, jak už jsme si řekli dříve. Podobně na tom byl i dřívější učitel obrany proti černé magii, Zlatoslav Lockhart. Tedy ne jako Argus Filch, ale jako příbuzný Dolores Umbridgeové. Zlatoslav se narodil do rodiny ke dvěma sestrám, které ale magické schopnosti neměly, a tak malý Zlatoslav od dětství získával od rodičů pocit, že je výjimečný. Už dvě sestry motáci jsou opravdu velkou zvláštností. Existuje ale i jedna zajímavější náhoda. Kouzelník Tadeáš Tarkl měl 7 synů. Všichni byli motáci, což ho po 7. zjištění rozlítilo natolik, že všechny chlapce proměnil v ježky. Ve zdroji v popisku najdeme i několik dalších jmen, tam je ale už nepřišla natolik zajímavá a vlastně ani relevantní, abych je v tomto seznamu zmiňoval. Pokud se na ně chcete podívat, můžete to jednoduše udělat proklikem. Kromě potvrzených motáků existuje ale i pár postav, které byly za motáky označovány, ale buď se to nakonec neprokázalo, nebo je to jen v rovině teorie. Vzpomněli jsme třeba Neville, u kterého se schopnosti dlouho neprojevovaly. Jinak ale byla takto titulována třeba Ariana Brumbálová, o jejíž nemoci se pochybovalo. Ve skutečnosti to ale bylo spíš naopak, nedokázala v sobě kouzla někdy dusit a v podstatě z ní tryskali, když byla rozrušená. To způsobila událost, která ji potkala v dětství, kdy ji napadli mudlovští chlapci z vesnice, když ji na dvorku viděli kouzlit. Jako moták označoval svou dceru i Roy Volgond. Pro Meropu, Voldemortovou matku, to ale byla spíš jen urážka. Kouzlit dokázala, ale díky šikaně bratra a otce toho nebyla naplno schopná, což se ale změnilo po jejich uvěznění. Na závěr mám ještě 3 zajímavá jména, Kelly Brownová, Stuart Hogg a Jim Hamilton. 3 členové skotského rugbyového týmu, kteří jsou spekulativně označováni za motáky, kteří své znalosti využívají ve svůj prospěch a prospěch týmu. Jelikož ale víme, že neexistuje žádný seznam potvrzených motáků, tak je zatím ministerstvo v tomto případě naprosto bezmocné. Já doufám, že se vám dnešní video, ve kterém jsme se bavili o motácích této určité anomálii světa čar a kouzel, líbilo, a pokud ano, budu velmi rád, když si vzpomenete na to, co jsem říkal v úvodu, a dáte videu like a případně kanálu odběr, pokud vás tady videa ze světa čar a kouzel skutečně baví. Rozhodně mi můžete napsat dolů do komentářů, jaké další téma by vás zajímalo. Já budu velmi rád, pokud se u něj setkáme, ať už to bude v rámci Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. Bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel.